Tak, teď se podíváme tady na nějaké novinky. Studenta přijalo 125 vysokých škol, nabízejí mu stipendia za 200 milionů. To je úplný můj protipol. Mě nevzala žádná škola a nabízeli peníze za to, když tam nepůjdu. Silniční kontrola našla Scottům v autě jehně, sáček granolků a drogy za 270 tisíc. Taková směska. A tohle se mi zdá dobrý. Tady je odpověď Lidlu. Dobrý den. Tady je otázka. Proč uvádíte, že vejce jsou od českých slepic, když pocházejí z Polska? A odpověď. Dobrý den. Jedná se o české slepice, které jsou v Polsku, kde pro ně jsou lepší podmínky. Čili jsou to česká proše pana vejce. A.